Jmenuji se Markus Power. Vedu oddělení uvádění do provozu a servisu v Unitherm Semcon. Jsme výrobce hořáků rotačních pecí z Rakouska, přesněji z Vídně. A kde to vlastně jsme? Jsme tady v Opteře ve Washingtonu. Tohle je cementárna. Stojíme tu před srdcem provozu. Tohle je linka rotační pece, kde se vypaluje cementový slínek. Náš produkt, hlavní hořák, je na konci pece u výstupu. Funguje tu úspěšně už několik let. Unitherm znamená špičkový servis, který poskytujeme díky měřicí technice. Zákazník průběžně měří spaliny na vstupu do pece i na výstupu z věže. Ale musíme samozřejmě dělat i kontrolní měření. Ty ručně kontrolujeme, protože když měření výfukových plynů nesplňuje kvalitu, má to nevýhody. Například je třeba více paliva, nebo cementový slínek nemá správnou kvalitu a nelze ho dál použít. Od roku 2011 používáme přístroje Testo, protože jsou robustní, odolné a snadno přenosné. Konkrétně se spoléháme na přístroj pro měření spalin, a to analyzátor spalin Testo 350. Potřebujeme data, abychom zákazníkům nabídli nejlepší služby a zlepšili jejich procesy. Data lze získat jen přesnou měřicí technologií, a v tom je Testo jedním z nejlepších výrobců na světě. Proto je používáme. Čím přesnější data, tím lepší servis můžeme nabídnout přímo u zákazníka, vyhodnotit proces a pak ho v dalším kroku vylepšit. Současný trend v cementářském průmyslu směřuje k digitalizaci, jak je vidět po celém světě. Digitalizace, přechod do digitálního světa, je nevyhnutelná. Přecházíme od analogových měřicích technik k digitálním. Představte si, že cementárna řídí pec z centrální řídicí stanice. Tam se sbíhají všechny signály z pecní linky. I když spoléháte na digitální řešení, v procesní technice musíte stále provádět ruční měření. Testo je předním světovým dodavatelem měřicích zařízení pro tento účel. Zákazníci jsou tak spokojení, že už jsme viděli případy, kdy si po našich měřeních pořídili vlastní přístroj Testo pro sledování stability procesů. Pro mě Testo prostě znamená trvanlivost, odolnost a snadnou přenosnost. Naše servisní a instalační oddělení působí celosvětově. Létáme z místa na místo ve velmi krátkých lhůtách, takže přenosnost přístrojů je klíčová. A v tom nám Testo dává obrovskou výhodu.